Takže nazdar lidi, já vás vítám u mého druhého dílu v Minecraftu. Jak vidíte, tak jsem skončil tady. Měl jsem nějaký ty úkoly, že najdu tři ovce a že je zabiji. No, psali jste mi, že mi to tam mikrofon hučí, už by to mělo být lepší, pokud to nebude lepší. Tak nevím, ale je to, možná je to opravdu od toho větráku, protože ho mám opravdu moc silný, ale to se teď nedá nic dělat. No, ještě jedna věc je ta, že jste mi psali, že je tam někde klej u vody. Možná, že tam bude. Opravdu nevím, ale samozřejmě, že na ní půjdu, až bude den, protože teď. Takže já si udělám action buddy a půjdu na nějaký ty zombíky, no. Teda, najdu to v celé, přitom určitě najdu pár zombíků. Tak. Zatím ještě optiony a nastavení. Tak, abyste to měli krásně světlý a viděli. A já, abych taky viděl. Tak. No, zatím teda nic moc nenacházím. Mohl by tady být aspoň ty tři vlny. A hlavně zombík. Kosták. Pavouk. Au. Tak. Co to z něho padlo? Asi ty zkušenosti. Zombík. Creeper. Ale žádná ovce. To je špatné. Já bych se mohl taky najít, že? A musím zpátky domů. Teď jsem si uvědomil, že nemám uvařenou šunku, kterou potřebuju na dobití paliva a na můj hlad. A zabiju to dobrá. Tak, to jsem creepera, teď zabiju, zkusím toho kostňáka. To je lukostřelec, pane. Tak. Teď dojdu. Co tady dělá ta slepice? No, aspoň mi dala něco k pečení a ohřeju tady ravčikan. Ravčikan na ráno. Nevím. Potřebuji si teď udělat to jídlo. No a kam to zase jdu? Špatně. Tak. Tak jsem najedenej a zkusím najít nějakou ovci. Tady bych si potom mohl vzít krásně písek a udělat si nějaká ta okna. Ale ty zatím nepotřebuji. Doufám, že teda si ovce nepostavili nějaký svůj dom, aby na ně nemohli jaký příšerek. Tak. Zatím žádná ovce. Wow. Ach, tohle je epický. Zombíka tam slyším. Tady. Tak. A jsou. Neříkej mi, že tady není žádná ovce. Ale tady to je opravdu epic. Tady si asi udělám barák tam nahoře někde. No, tak nevím teda. Kde by mohl být. Takže půjdu zpátky. Zkusím se podívat tamhle do těch končetin. Ale hlavně, abych se nestratil, nezabloudil, protože to já mám ve zvyku, že jo. Člověk se ztratí hned, No tak. To je tohle. Jo. Zombík. Kosták. Ale nic potřebuji.
Aha, už jdou po sobě. Poměru taky, bohužel. Ale creeper. A mu to něco dobralo tomu. Tomu kostěvi. To je ale šmejt. Ha. Měl se nic dělat, no. Zase potřebuju nějaký to jídlo. Jsem se měl vzít víc. To je jedno. To je jedno, stejně se mi teď doplní život automaticky. Tak. A tady vidím... houby! Budu si moc udělat tam. No ale nevidím žádný... žádnou ovci. To je zlé. Potřebuju jenom 3 ovce. Nevidím ani jednu. Samá slepice tady, tohle je... tohle je přes... tady už je to přeslepicováno. No, zemřeš. Počkej, tamhle byla, teď jsem to viděl. Jenom killnu tady toho zombíka a... a možná slumím muziku. Jo. Tak, tam byla. Jo, tamhle je. Tamhle je ovečka, jupí. A tamhle je druhá, třetí. Konečně jsem narazil na ovečku. Jedna mlná. Ale no tak. Ale no tak. Ale. Pojď, ne? Pojď na bitku, ty robitku. Tak. Hele, teď mi zase bude honit pryč, no. 2. A... 3. Jo, dobrý. Mám 3 vlny, takže se vrátím nazpátek. Myslím, že už se rozjednuje. Takže chvíčku bude den. Já se vrátím tamhle na začátek. Akorát jsem našel vlnu a bude den. Už tak bývá. Takže teď půjdu zpátky domů. Já si najdu cestu. Vím, že někde tamhle to bylo. Už je den, kam utíkáš, nikam neutíkej. A už teda zase nám zase settings. Tak, abych věděl, jak je, no. Ale blíží se určitě nám. Teď je jakový to hraní. Hraní stále, počkej. Jdu vůbec správně tady, vůbec nevím. Vím, že tady... a další creeper. Další creeper. To já nechtěl bych přijít o svůj barák. No tady určitě ne, tady jsem určitě nebyl. To už špatně, to abych se vrátil, jenom zabiju toho creepera, který na mě furt utočí, který mi strašně chce zabít. Tak. Tady je voda. Takže to už jsem... jsem udělal já, nebo to tady takhle bylo? Já se ztratil. Ztratil jsem se. Proč já? No tak počkat, tak... Ještě jedině, že bych šel zpátky, no. Půjdu na zpátek a zkusím... jsem si měl napsat koordináty. Vůbec nevím, kde to bylo. Budu sprintovat, aby to bylo rychlejší. Vím, že někde tam. Tady to musí někde být. Ale tady jsem vůbec nebyl. Takže tady to nebude. Nebo to bude víc tamhle. Jo, to tam asi bude víc. Tady někde. Tady jsou ty jeskyně. Vím, že v jeskyni to nebylo. Pumpkin. Jejde. Kořistím nějakou pumpkin. Aha, asi budu muset začít od znova, což se mi vůbec nechce. Abych pravdu řekl. No, nedá se nic dělat, ale... omlouvám se lidi, toto jsem neměl v úmyslu. Začít úplně od znova, takže... takže začnu úplně od znova, nebo se podívám tady nahoru, jestli něco nevidím. Když
Podle mě už jsem daleko. Takže já si teď teda nazbírám suroviny a... No, teď je tady těch ovcí jak máku. Jak pytle máku. Už jsem určitě daleko. Ach jo, proč já? Vždycky řeknu, že půjdu blízko, mám 10, 10. Takže si udělám tady nějaký malý nový baráček. Třeba po čase asi najdu. No takže, bohužel začínám zase od znova. A nebo půjdu tamhle na ten odstruvek? Ne, budu tady. Budu tady s civilizací, tady se mi to líbí. Tak. Pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A akorát mi to došlo. Takže já to pokácím. Aspoň takhle dva, tři stromy a... Nechal jsem tam i ty... Dá se dělat. Moje blbost. Takže to tady jako pokácím a... Omlouvám se, opravdu jsem neměl v plánu. Měl jsem v plánu, že najdu ovce a vrátím se domů a udělám si postýlku a místo toho jsem se ztratil. Ach jo, ach jo. Takže udělám rychlej domek. Který bude pěkně postavený, aby se vám i líbil. A musím to stihnout, protože vím, že mám 15-minutový limit, tak jenom tady co nejrychleji prostě to dřevo nakácím a udělám jednu věc. Tady prostě zapíši si koordináty mýho domečku. Tak, ještě tamhle. A tady ten stůl velký. A myslím, že mi to bude stačit, to dřevo. I když, nevím. Tam nedosáhnu. Takže já si dám tohle. Tak. A tak. Neříkej mi, že jsem ztratil... Jo, tady. Už jsem ztratil i ten můj barák na čatej. Tak... Já mám počkat, zkusím jednu věc. Jo, funguje to opravdu. Nečekal jsem to. No. Tak... Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Krásně mi to vyšlo, to jsem rád. Snad mi to vyjde na tu střechu, abych už nemusel. No kam nelezeš, já si tady stavím barák. Po tobě neútočí zombíci a creepři. Útočí jenom po mě, víš? Teď tu seš, co? Když tě nepotřebuju, co? Ha? Ha? Ne, na schvál, že? Jedeš? Tě zabiju takhle. No a protože máme 15-minutový limit, tak já se s váma loučím a v třetím díle se pokusím dostavit barák. Takže zdar.